Já se pouze snažím z těné společnosti něco sdělit. I vy, Josefe? Vychutnejte si atmosféru letošního ročníku galerijní noci v Alšově Jihočeské galerii Hluboké nad Vltavou, která se nesla v duchu 19. století, období romantismu a Biedermeier. Jako vždy byl připraven bohatý kulturní program s ukázkami dobového tance, hudby a módy. Večerem nás provázely významné historické postavy a bylo postaráno i o ty nejmenší. Děti si mohly vyzkoušet hry a zábavu v dobách 19. století, vyrobit se lampion nebo poslechnout pohádku. Romantická galerijní noc byla zakončena vystoupením jazzového trio. Těšíme se na další ročník. Hey.